Řekněte mi, co si myslíte, že je doopravdy hybridní hrozba? Mám tady dvě strany. Na jedné straně je lidskoprávní organizace, jejíž účastníci šíří svědectví, které byly natočeny už ve 2 dokumentech, kde svědci popisují, co Jakub Jáhl dělal v Africe, v Tanzánii, lidem, dětem, jak je bil, jak je znásilňoval, že za peníze lidí z Česka a Slovenska, kteří je v dobře víře posílali dětem do Afriky, takže za to kupoval chlast a drogy. A tihleti účastníci nikdy neudělali nic protizákonného. A na druhé straně je tady ten zmiňovaný Jakub Jáhl a novináři, kteří ho obhajují. Jakub Jáhl má z minulosti už nějakou historii, kdy měl problémy se zákonem. A tihleti novináři obhajují jenom to, co říká Jakub Jáhl. Absolutně ignorují všechna svědectví, která byla v těch dokumentech. Vybírají jenom to, co potřebují, jenom ty určité informace a nazývají právě tuhletu organizaci Allatra hybridní hrozbou. Poukazují na to, že Allatra se prý mstí, ale oni očerňují. A v tom článku jde i vidět, jak tahleta média ovlivňují názor ministra vnitra, ale co je asi to nejhorší, je, že na konci článku je poukázáno na to, že naše zákony nejsou dostatečně účinné proti těmhle dezinformacím a že by se nějaké měly zavést. Co je teda hybridní hrozba? Ti, na které média kydají, promiňte, hnůj, anebo ti, kteří ve velkém ovlivňují už i názory politiků a podsouvají nějaké nové zákony. Co myslíte?